Slovenskou premiéru má za sebou polohraný dokument o životě komunistického prokurátora a soudce Karla Vaše. Na rukou měl krev desítek, možná stovek lidí. Byl hlavní postavou ve vykonstruovaném procesu s generálem Píkou. Mluví v něm i samotný Vaš. Nikdy nepřipustil, že jeho činy nebyly správné. Ty chycené špiony, chycené věci, ty lidi, ty, co s nima... My jsme ani dokumentaci o tom nevedli. Nač? Unikátní pohled do mysli komunistického prokurátora, jednoho z těch, kteří psali krvavou historii 50. let. Autoři na dokumentu pracovali 5 roků. Sami byli zaskočeni tím, jak moc je o své pravdě přesvědčený. Karel Vaš byl fanatik a byl velmi přísný člověk, který vás argumenty udolal během pár minut. Karel Vaš zemřel před 2 měsíci. Pro mnohé ale jeho činy nejsou historií, měnili jim životy. Pro příslušníka RAF Milana Píku žádal trest smrti, pro jeho otce generála Heliodora Píku oprátku prosadil. Je to fanatik, nenapravitelný, arrogantní člověk, který mal naštěstí, mal štěstí ještě, že ušel lidské spravedlnosti, ale Bůh osoudil sám. V Bratislavě měl dokument premiéru, protože právě sem kvůli obávanému žalobci Milan Píka z Čech odešel. Nejenom jeho oběti, ale i vlastní rodina se skrutým dědictvím Karla Vaše dodnes vyrovnává. Jeho dcera nakonec na promítání nedorazila, poslala místo sebe dopis. Nemohu se omluvit za svého otce, cítím ale se všemi, které minulý režim připravil o svobodu a právo žít šťastně. Vždy jsem nesla stigma dcery Karla Vaše a těžce se s ním vyrovnávám od dětství až do dnešních dnů. Bezcitnost, krutost a absolutní oddanost stalinismu Vaš prokázal už za války, kdy se z něj v Gulagu stal agent NKVD, pak mučil a likvidoval vojáky. Podílel se i na masakrech civilistů. Zatýkání civilních osob nebylo přece zločinem. Prováděl jsem je na základě sovětských rozkazů, které pro mě byly svaté. Z Gulagu přitom Vaše dostal Heliodor Píka. 6 let poté proti němu prokurátor předkládal falešné důkazy a dostal ho na šibenici. Zločinů spáchal tolik, že ještě v 50. letech šel za mučení a vraždu do vězení. Znovu souzen byl po revoluci. Nejvyšší soud ale v roce 2002 prohlásil jeho skutky za promlčené. Dokument o Karlu Vašovi bude mít českou premiéru příští pondělí a od té doby bude k vidění i na internetu. David Mřejovský, Česká televize Bratislava.